Strana 40, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Aha, tady si trochu oživíme, jak počítat, jak se dopočítat k dělenci v dělení se zbytkem, když nám tady chybí, a k děliteli v dělení se zbytkem, když nám chybí. Tak, něco vypočítám a zbytek nechám na vás. Když chybí dělenec, ze zadu vynásobíme. 4 x 40, 4 x 4 16 a desítka k tomu 0, a k tomu 160. A k tomu přidáme ještě 20, 180. 180 děleno 40 rovná se 4, zbytek 20. A teďka, jak se dělá tohleto? Jo, tady se nejdříve zbavíme zbytků, takže to máme. 2900 minus 200 je 2700, to si tady napíši. A vydělím to 9, takže to je 27 děleno 9 je 3 a 3, 2 nuly k tomu rovná se 300. Tak oživili jsme si, jak se to počítá, takže si teďka přerušte video no a přesvědčíme se, jestli jste to pochopili. Tak jdeme na to řešení. Tak 180 a 300, to mám dobře. Takže tady to bylo 40 krát 40, to je 1600 a dvě k tomu, 1602, tady 2720 minus 20, takže jsme se zase dostali k 2700 děleno ne 9, ale 90, takže to bylo 30, tady jsme zase násobili, 5 x 9, 45, 4500 a tohle k tomu je 5100 a tady dokonce uh, jsme vynásobili 9 x 6, 54, nebo 6 x 9, 54 a kolik a 4 noli. K tomu to bylo 540 000 a ten zbytek 5 k tomu. Takže tady je 540 005 Tak. Výsledky vyšly bezvadný, takže už umíte v dělení se zbytkem dopočítat dělenec i dělitel.